Čau, jsme zpátky u naší fanouškovské sezóny za tým Hull Stars. A čeká nás další zápas v sezóně, spolu za polovinu sezóny, a čeká nás zápas proti St. Louis Blues na jejich domácím stadionu, takže místní Blues ze St. Louis budou mít podporu samozřejmě domácích fanoušků. Nicméně naše Hull Stars jsou rozjetý, většinou mají výher zatím v posledních zápasech. Vedeme celou tabulku ligy, takže si myslím, že všechno nám hraje do karet. A doufám, že dokážeme i tenhle zápas vyhrát. Minule jste viděli zápas proti, tuším, že Coloradu. Bylo to 5-4, nakonec velmi dramatický zápas. Dopadl pro nás dobře. A doufám, že i tohleto utkání se trošinku dopadne v náš prospěch. Tady už vidíte hráče St. Louis Blues. Baumeister v brance, naší brance bude Lukáš Posolda opět, střídám brankáře, 1,6 gólů na zápas, to je hodně dobrá úspěšnost. Brance St. Louis, Jake Allen, má trošku horší čísla než náš Lukáš Posolda, takže doufám, že i ten rozdíl brankářů bude znám na ledě a že třeba dáme víc gólů. Vidíte, v posledních 10 zápasech jsme 9krát vyhráli, že jsme na koni, máme rozjetou hezkou sezónu, no a doufám, že se vám bude dařit. Teď tady začátek zápasu, vyhození naší polovině hřiště. Karel Šimunek je tam naše, tuším, že druhá formace teď na ledě. David Pochop, náš nejofenzivnější obránce, první střela na Jakea Allena, který ale vyrazil kotouč za branku. Baumeister, pečovaná střela, Lestín nakonec se kotouče. Aleksandr Lestín nahazuje za naši branku, opikurzy spíchá na Tarasenka, srazil ho a David Pochop už se zmocnil kotouče, rozehrává na Davčáka Limbase. Daniel P. zkouší to po straně, po křídle, přidávka při branku na Karla Šimunka, ale ten se nedostal k té brance a k té střele včas. Takže je tady další protiútok St. Louis Blues. Pozor, nebyl si asi zase před další brankou, ale naštěstí viděl jsem, že rozhodčí zapískal, že gól neplatí, i když teda nevím, co se tam přesně stalo. A pozor, je tady bitka, já jsem dal, ale koukal s Davidem Pochopem, se nechce Aleksandr s tím prát. Aha, asi se bojí. Takže David Pochop si nepřipsal další skalp, ale asi půjde ven. Ale měli bychom hrát přesilovku, jestli se nepletu, protože tam bylo přerušení hry. Ano, a je to tak. Bohužel nevím, k čemu tam přesně došlo. Nevšiml jsem si, jestli tam byl nějaký náraz do brankáře nebo něco takového. Naštěstí tedy ten gól nebyl uznaný, což je dobře. No a přesilovku, Luke Bunda. Tomda Vlček od modrý a bohužel ta střela nebyla tečovaná před Ellenem, takže je tady přerušení hry. Tady Rachťák na ledě, slavista Rachťák, Luke Bunda, naše silná trojka. Kotouče ale Steve Ott, který vyhazuje puk až do naší třetiny, Lukáš Posilda rozehrává. Tonda Vlček, pojďme dopředu, pojďme zkusit tuhle přesilovku využít. Luke Bunda, kapitán tohoto týmu. Zkouší to podél mantinelu, rozehrává o mantinelu na Okio Kurzio. Tonda Vlček ale nezachytil ten kotouč a pozor, musí sprintovat. Steve Ott nakonec vystřelil na Lukáše Posildu z dálky, ještě o tu kotouče, ale Vlček už to pohlídal a můžeme znovu rozehrát přesilovku formaci. Bunda, hezky se tam vyhnul Luke Bunda, ještě přidal krát před branku, ale Rachťák se dostal k odraženému kotouči a opět St. Louis Blues vyhazuje puk. Luke Bunda to zkouší znova, máme šanci, ale zatím je takový rozházený ta přesilovka. Rachťák to teď zkouší, Rachťák dělá sám místo, Rachťák pálí, ale Ellen vyráží, Peter Angelo opět vyhazuje kotouč, posledních asi 9 sekundách přesilovky, takže nejspíš tu přesilovku nevyužijeme. A nepřesná rozhlávka přímo na Berglunda. No a St. Louis Blues už je v plném počtu a pozor, teď já jsem mluvil, Gudbranson pálí, zblokovaná střela výborně, Matesser, čtvrtá forma se je na ledě, Matesser zase zblokoval střelu obětavě. Zde Matesser to zkouší znova, Christoph Fullhead. Fullhead drží kotouč, Matesser to zkouší, Matesser backendová střela, ale Ellen si pohlídal ten puk a nakonec je tady přerušení hry. V polovině první třetiny stav je tady 0-0, přesilovku jsme nevyužili, ale každopádně hodně střílíme, což mám radost. Tak uvidíme, jak to půjde dál, skvělý to. Karel Šimůnek, vyražená střela zase, Jake Allen, který má zatím dost práce v tomhle zápase, takže to je dobře. Teď Lukáš Posolda se musel taky zasáhnout proti kotouči. Hezky jsme Tarasenka zastavili a Tarasenko tam podle mě fauloval. Byl to zákrok na hranici pravidel. Naštěstí z toho dopadlo dobře pro nás a Lembas. No, Fenielpe, Lembas zpátky. Škoda, Lembas už byl mimo úhel, ale jak to byla hezká akce 2 na 1, ale nakonec se využitá. Ještě jeden pokus Fenielpe před branku, ale nedokázal tečovat ten kotouč. Steen rozehrává na Tarasenka.
Tarasenka, kterýho jsme teď, jestli jste sledovali můj franchise mod, první díl, tak jsem ho tam draftoval jako jedničku našeho týmu. Tenhle mod doufám, že se vám bude líbit, chystám v nejbližších dnech další pokračování. Teď ale zpátky k Hull Stars, tady Rachťák, jestli se nepletu, hezky se tam drží kotouč, David Pochop, Okikurzy má trošinku problémy, drží ještě puk, zadá podobantelu Rachťák, Almon, zblokovaná střela, ale škoda, Fenelpe zkouší Almon, druhá střela a Ellen trošku s problémama, ale zastavuje hru. Ale dobrý střídání naší první formace, Rachťák, Almon a Slávista. Takže další vazování, roky, Tonda Vlček, ale pálil vedle. Tomas Lamkos na ledě, Lamkos, Luke Bundas z úhlu a trošinku prosvičil Elena, ale ten hned rozehrál, Schwarz, je tady poslední minuta, první třetiny, Schwarz ale drží kotouč, přilámka před bránku, nepříjemná si dostal, ještě Ouši se tam dostával k dorážce, naštěstí pro nás to dopadlo dobře, Tomas Lamkos ještě poslední sekunda, může vystřelit Lamkos, gól, tak to jsem nečekal, Tomas Lamkos tak propagačně vystřelil skoro od modrý čáry a ku podivu, Jake Ellen asi nebyl úplně soustředěný, asi už sledoval ty poslední sekundy, které odbíhaly do konce první třetiny. No a vidíte to, vedeme 1-0 a je tady siréna, takže takhle trošku nečekaně se dostáváme na konci první třetiny do vedení v tomhle zápase. Já si myslím, že zasloužený, sice šance byly na obou stranách, ale myslím si, že zatím ze hry máme víc. Docela hrajeme solidně v obraně a hodně střílíme, vidíte 9-3, trojnásobná střelecká převaha na naší straně, takže i to se projevilo trošinku do toho pak závěrečního gólu. No a doufám, že v další třetině se nám povede dobře. Tak, jsme na začátku druhé třetiny, hráči se odpočinuli, trenéři udělali poslední taktický pokyny, no a doufám, že ten náskok zvýšíme. Máme zatím zápas docela pod kontrolou. Byť jsme nevyužili přeslovku, teď Fenelpe to může zkusit a mířil ale přímo na Jake Allena, takže ten zastavuje hru, neriskuje, nerozehrává, vazuje se tedy po jeho pravici, tam Fenelpe na vazování, neuspěli jsme bohužel na buly, Tarasenko přidržoval Šimůnek, hezky hraje do těla, teď ale Tarasenko drží kotouč, Šimůnek ho tam stíhá, Tarasenko vyjáží za naší brankovou čáru, teď je za naší brankou, zkoušel to oběc, ale Lembas výborně, ale předem může Fenelpe, pojďme, Fenelpe dává na Davčák, ale Lembas se jde pálí po ledu, ale brankář Ellen vyráží za branku, Pietrangelo rozhledá podle mantinelu na Alexandra Stina, kterýho jsme nezastavili a Tarasenko může zahájit proti útok St. Louis. Tarasenko, nebezpečný hráč a Fenelpe výborně zmocnil se kotouče a Karel Šimůnek může zase do protiútoku. Au, Lembas to zkoušel ještě s kličkou, ale už neměl moc prostoru před brankou, takže ta klička nevyšla. Momistr, Schwarz, Bekes, vrací Schwarzovi, ten nahrává obloučkem, ale výtečně, takže radši vystíli tu přidávku. Almona Fenelpe může dojít dopředu. Fenelpe přidávka na Rachťáka, velká šance, ale Jake Allen byl pozornej, nenechal se zaskočit. Škoda, Schwarz a hezky zastavený, krásně. A teď dopředu může náš první útok, Slávista, bořiči týmu jsou na ledě. Dan Slávista, Rachťák, nedokázal dokončit ještě Almon, ale drží kotouč. Přidávka Rachťák z otočky a Ellen opět, dobrý zákrok. Ale hezky bořiči týmu teď potrápili obranu a brankáře. Ne, žádný souboj, Slávista se nebude mlátit, ten je pro nás důležitější na ledě. Ale pojďme se podívat na tu šanci Quatera Rachťáka, který byl sám, podívejte se před bankou, z otočky to zkoušel a ten pokotouč tam nakonec se válil po ledě. Bohužel nikdo z našich hráčů ho tam nedokázal plácnout do něj, aby skončil za brankou. Stále ale vedeme 1-0 v polovině zápasu teď. Výborně, Fulhead gól! Krištof Fulhead! Zase střela trošku z dálky. Je vidět, že Ellen, nevím, jestli si to nepohlídal, nebo tady to byla jednoznačně jeho chyba, podívejte se, Fulhead tam měl čistý výhled, ale tím pádem i Ellen měl čistý výhled na tu střelu, ale nedokázal vyrážečkou proti té jedovce zasáhnout, no a Krištof Fulhead dal svůj, jestli se viděl dobře, 8. gol v téhle sezóně a zvýšen na 2-0 v polovině utkání, tak to je dobrá zpráva, trošku nás to uklidní. Fulhead má znova kotouč, ale špatně rozehrál, Berglund, Reeves, musí se rychle stáhnout zase do obrané třetiny, Reeves drží kotouč stále, hledá tam spoluhráče, ale nakonec mu vypíchli puk, Berglund ještě boje za brankou, ale už je kotouč u Davida Pochopa, Alex, Fulhead, hledá Matescera, hezká střela, ale bohužel těsně nad brankou.
Hezká akce čtvrtýho útoku, Lechtera. Reeves. David Pochop už se pokrývá, hezky mu vypíchl, to už David Pochop dneska hraje výtečně v obraně i v útoku. Je to takový ofenzivní obránce. Teď přidávka na okruh Kurziho, ten vypíchl koho to už Beksovi, ale Kouho ho zastavila nakonec. Oh, Lukáš Posolda si musel připsat docela dobrý zákrok. Beckers přerušil naší rozehrávku, ale teď si hráči Sandlu trošku nerozuměli. Tady zakázaný uvolnění, bude se vazovat před Elenem. Já jsem vystřídal Feny LP na hřišti, ale teď si zase naši hráči pro změnu nerozuměli. Vlček se musel vydat pro Kotouče až do středního pásma, ale Lembas a špatná rozhledávka. Cole, Tarasenko a pozor na Sendlu, ale výborně tam ještě bojujeme Kotouče a Tarasenko se dostal i Kotouči zpátky. Tarasenko zkusí se natlačit před bránku a Lukáš posunula výtečně. Roky dva roky na Lembase, ten se hezky uvolnil u mantinelu a vyváží Kotouč do třetí třetiny. Šimunek vrací na Lembase, ten netrefil ten přidávaný puk, škoda. Ale hezká akce a je tady už konec druhé třetiny. Ještě jedna přidávka před branku, zase příliš prudká. Feniope, Šimunek pálí, ale bohužel na branku. No a Sirena ukončila druhou třetinu. Takže vedeme 2-0. I v téhle druhé třetině jsme dokázali dát gol. 14:5, stále máme výtečnou a výraznou střeleckou přelou, opět skoro 3:1. Takže máme velký tlak, Sandlu Blues má jenom sporadické šance a jistý brankář Posolda nám chrání záda, takže zatím ten zápas máme rozehraný dobře. Byť 2-0 není žádná jistota zatím, ale víte, že ty hrajeme do těla. Almond získal Kotouč, hezká klička, Almond, backendová střela nad branku, ještě Rachťák. Víte, že Rachťák, přidávka na druhou stranu na Slavistu, ale to bylo příliš prudké a troufalé. Takže hráči Sandly Blue se zmocnili Kotouče, Tarasenko ale v offsideu, takže se bude vazovat u naší modré čáry. Ten Slavista, vidíte, produktivitu vede našeho týmu a 52 bodů v 45 zápasech. Takže je to je na zhruba 8. místě v celé produktivitě ligy. Mám radost, že ten náš první útok opravdu funguje. Byť v tomhle zápase se zatím příliš neprosadil, ale když je potřeba v důležitých zápasech, tak dokáže dát gól. V minulém zápase jsme ho viděli proti Coloredu například. Pochop, ale teď trošku měl problémy, musel se vyklidit své pásmo. Kennerson, Lembas. No, trošinku se tam nerozuměli s těma přidávkama, ale dobrý, dopadlo to dobře, vyhodili jsme Kotouč, šťastný. Cole, nej nahození do naší třetiny. Tak co teď? Do souboj u mantinelu. Švarc vyšel jako vítěz, Gunnarsson pálí a Posolda měl ale dobrý výhled, ale pozor, teď už Brkle rozehrál na Oušího, další střel na Posoldu, ale už jsme u Kotouče, my Davčák Lembas. Lembas to zkouší, má tam prostor pro střelu, ale mířil mezi betony a Len si to pohlídal. 9. minuta, 3. třetiny, stále vedeme 2-0, zatím to máme pohlídaný a Davčák Lembas, ne, nebude z toho bitka. 15:7 na střely. Roky, Matescer nedokázal zpracovat ten přihrávaný Kotouč. Tak co, Steen. Oh, tam Matescer narazil do jednoho hráče a David Beckers se to nechal být, takže Beckers to je docela bitka, tak uvidíme kdo z koho. Matescer proti Beckersovi, pojď, puf, ještě jednu ránu, oh, teď Matescer schytal jednu pěstí, ale zároveň to teď snaží se vrátit Beckersovi, ale Beckers má trošku navrch, pum, oh, tak zje Matescer. Prohrál v souboji proti Beckersovi, tak je fakt, že jak jsem si zvýšil v minulém zápase obtížnost, tak i tyhle bitky už jsou těžší. Už to není tak, že bychom vyhrávali každou bitku jako v první polovině sezóny. No, nedá se nic dělat. Každopádně důležitější je, že vedeme v zápase 2-0. Je David Pochop a Sandlu hraje přesilovku, ale pozor, může se za kvaterách, jak se dostává do úniku. Rozhodce pro střelu, ale Ellen si pohlídal tu stranu u lapačky. Takže bohužel k Rachťáku se nepodařilo překonat Alena. Je tady nakonec offside. Nazuje se u modrý čáry Sandlu Blues. Feny LP navazování, výborně uspěli jsme. Skilito se napřahuje, ale Ellen vyráží, škoda. Mumistr. Musíme se rychle vrátit. Hezky zásadní je hrát dobře v obraně. Skvělý to teď, ale stražený od Kotouče. A pozor teď na Sandlu Blues, Baumeister. A Lampko se tam hezky forčekuje a atakuje. Hezky Feny LP, výborně. A můžeme vyhodit Kotouč do bezpečí. To je ono. Takhle musíme hrát. Peter Angel se tady musel vrátit pro puk až za svoji branku. Tarasenko.
Boumistr vrací Tarasenkovi, ten nechává Pietrangelo, to přenechává opět Tarasenkovi, půl, haha, sladil jsme ho na led. A Rachťák může zase vyhodit kotouč, nedaří se mu to, až teď sklí to Slávista a už jsme se bezpečí. A konce Rachťák se Slávistou může do protiútoku, proti týmu Slávista, ještě před blanku, no Rachťák gol, jak to, co tam bylo? Ale ne, tak rozhodčí viděl faul ze strany Rachťáka. Teď nevím, co tam bylo, jestli jako v naražení do brankáře. Ale ne, tohle nemohl být faul. Bohužel rozhodčí to tak posoudil, takže ten gól nebyl uznaný a naopak jdeme ještě, bude to 5-3, chvilku přesilovka. Ne, tak 5-4 jenom. Mezi tím jsme se snažili vrátit. Baumeister pálí, jou, posol na Víteče a po druhý, ještě a po třetí. Víteče základ Lukáše Posoldy, ještě jedna střela. 4 zákroky Lukáše Posoldy a hezky jsme se teď dokázali uvolnit, ale důležité 4 zákroky. Stále tady vedem 2-0, Lukáš Posolda si uchovává čisté konto, 7 minut před koncem třetí třetiny. Ale pozor, ještě minutu a 20 sekund se budeme bránit přes silovce St. Louis Blues. David Pochop a hezky vyhazuje do středního pásma. Dobře, dobře, dobře. Pozor, ale St. Louis. Já se držím u naší modrý čáry, nevyjíždím moc. Pietrangelo a Rokindela Roky, haha. Hezky jsme ubránili modrou čáru, Lechtera. Pozor Švarc, ale ten byl v offsideu, takže jsme ušetřili pár sekund, bude se vazovat opět v naší modré čáry. Fenelpe na vazování a zase jsme uspěli, Oki Kurzy hezky vyhazuje. Takhle se má hra oslabení, dneska teď ho hrajeme opravdu bezvadně. Tak St. Louis Blues musí znova začít z vlastní třetiny. A podívejte se, jsou trošku bezradný v té rozehrávce, hezky máme pohlídanou modrou čáru. Podívejte se, nenecháme ani pít prostoru, hezky srážíme jí hráče a sklí to. Odehrává, bo místila za chvíli kotouč, a už jsou točky, Víteče Posolda zasáhl, ještě přidávka na Šťastnýho. A teď jsme měli kliku, to možná bylo i botičku. A Pol Šťastný tam teď měl velkou šanci, ale už jsme na plném počtu. 5,5 minuty do konce třetí třetiny, vedem 2-0. Rokindela Roky, ou, byl sražený a pozor, Berglund má kotouč. A hezky jsme ho oplatili to sražení Slávista, tam hezky zahrál obranou hru, Rachťák s Almonem, no a Almon, Mr. Kliček, Almon zkoušel i přihazovačku, ale neprošlo to přes obranu St. Louis. Takže pozor teď na Berglund na druhé straně, Berglund pálí hezky, Posolda vyráží a my jsme zase osvobodili, pozor ale teď na St. Louis Blues, Berglund a hezky jsme ho obrali jako to, že Almon to může zkoušet. Znova Almon, slyšíte bučení fanoušků St. Louis Blues, který nejsou spokojení s výkonem svého týmu. Cole. A je tady poslední minuta třetí třetiny a doufám poslední minuta zápasu. Vedeme o 2 góly, takže a dokonce St. Louis Blues odvolávají brankáře. Rachťák, tak co, dáme gól do prázdní brány. Oh, Rachťák byl sražený Tarasenkem, který pálí, ale vedle. Slávista zkouší na Almona, ale ten se dostal ke kotouči, ale tady offside. Takže se vazuje o naší modrý čáry. St. Louis zůstávají na ledě v šesti, takže stále bez brankáře. Neuspěli jsme na vazování, bohužel. Steen, ale tam souboj o kotouč. Tady nahození. Oki Kurzy se ale vydává pro puk. Vítečně. Au, přilávka přímo na Švarce. Ještě Beckles. Ale Vítečně Oki Kurzy zabojoval. No, Posolda měl několik dobrých zákroků. Švarc. Baumeister. Au. Pietrangelo hraje ve středním pásmu, Tarasenko, hezky jsme ho zase narazili na led, nemažeme se s ním a víme, že máme kotouč, Pochop, Davčák Lemba si jede pro gol, Davčák Lembas, hezký, hezký, Davčák Lembas po přidávce Davida Pochopa nás uklidnil, no a 12 sekund před koncem zvyšujeme na 3-0, zápas je samozřejmě rozhodnutý. Mám velkou radost a uvidíme, doufám, že Lukáš Posolda si uchová to čistý konto. Sice gol do prázdný brány a už se nám ale dlouho nepovede, jestli si pamatujete, takže mám radost, že se tenhle zápas už povedl uklidnit a že už teď možná ještě Almon vystřelí, Almon zkouší přidávku dopředu, no, velká šance, ještě Rachťák. Pořiči týmu zkouší ještě Vlček, pálí, Alen zasahuje a už je tady siréna. No a tenhle zápas končí tedy naším docela poklidným vítězstvím 3-0, i když jsme samozřejmě měli nějaký momenty, kdy St. Louis Blues nás tlačilo, byla tam ta dlouhá přesilovka, skoro 4-minutová z jejich strany, třetí třetí, ale my jsme se ubránili. No, výtečný zápas pro Lukáše Posoldu, dobrý zápas pro Fullheada, pro další střelce našich gólů. No a mám velkou radost, že tady pokračujeme ve vítězní sérii.
Lembas takhle taky dal gól. No a vítězíme tady 3-0, podíváme se na hvězdy zápasu. Já tohle video nebudu příliš protahovat, nebudu vám dneska ukazovat ani statistiky. Viděli jste je v minulém zápase a brzo natočím další zápas. Tak pojďme se na to podívat na ty hvězdy. Ježíš, jo. Lamkos, gól, posol dal čistý konto a Lembas taky gól. Takže to byly 3 hvězdy tohle zápasu. Oh, záznam jsem nechtěl dávat, já jsem chtěl dát exit. Jenom se podívám, proti komu hrajeme příště. Mám pocit, že opět je proti Coloradu, proti kterému jsme minulým utkání prožili opravdu velký drama. To byl jeden, psali jste i v komentáři, že to byl asi nejnapínavější zatím zápas za Hull Stars. Jestli někteří z vás ten zápas neviděli, tak doporučuji se podívat. Bylo to napínavý úplně až do konce. Takže těším se na tu odvetu proti Coloradu. No a máme zatím tedy 35 výher, 9 porážek, 3 porážky prodloužení, takže máme tuhle sezónu rozjetou opravdu na postup do playoff. A doufám, že se vám to podaří. Tak jo, díky moc, mějte se a doufám, že se zase brzo uslyšíme, uvidíme. Čau!